Byla kdysi stařenka a vyšla si do háje nazbírat bylinky, aby měla na zimu do čaje proti kašli. Sbírala na palouku, až došla k jeskyni. V jeskyni hořel oheň. Stařence byla zima. I nahlédla dovnitř a chtěla poprosit, zda se při ohni může na chvíli ohřát. U ohně sedělo 12 mládenců. Pokynuli stařence, ať jen vejde. Jsme 12 bratří, 12 měsíčků. Hledáme člověka, který by nás rozsoudil. Který z nás 12 bratří je nejhezčí? Kterého z nás si lidé nejvíc chválí? Stařenka se ty mládence prohlížela. Všichni se jí zdáli pěkní junáci. I ten v kožichu, kterému visely z klobouku rampouchy, i ten vedle něj, taky v kožichu, ale veselý, s pestrým šátkem u krku a v ruce s harmonikou. Třetí z nich měl jednu nohu obutou ve vysoké botě a druhou ve střevíci. Jednu ruku v kabátě a druhou už bez kabátu. V té ruce s kabátem držel košíček na dříví a v ruce bez kabátu nesl hrábě. Moji starší bráškové se jmenují leden a únor. Já jsem březen. Tady v jeskyni ještě přikládám dříví na oheň. Ale venku už budu uhrabovat palouk, aby mohla travička i bylinky po zimě dýchat. Čtvrtý z bratrů Měsíčků měl v klopě kabátu fialky a v ruce držel konev. Jsem duben a musím zalévat, i když na mne lidi hubují, že musí sebou nosit deštník. Kdybych nezaléval, hospodáři by hupovali, že nebude úroda. Měsíček Květen podal stařence kytičku, byl usměvavý a na klobouku mu seděla včela. Tak se stařence představovali jeden měsíček po druhém. Měsíček Červen se džbánkem jahod, Červen dal babičce přivonět k růži. Srpen jí podával krajíc chleba a Září košík jablek. Říjen jí podával šálu. Tu jsem ti koupil, dobrá stařenko, na jarmarku. Listopad rozsvítil svíčičku a prosinec ukazoval vzhůru k nebi. Tam zapálím hvězdu nad Betlémem. Babička byla na rozpacích, kterého z bratří Měsíčků pochválit. Jste dobří junáci. Každý z vás dává lidem něco potřebného i něco pro potěšení. Jen nám zůstaňte, jak jste pospolu, a budeme vás mít všichni stejně rádi. Kterého z nás nejvíc pověz? Žádali Měsíčkové. Kdybyste se ptali maminky, které z 12 dětí má nejraději, taky by nevěděla. Mám vnoučat asi tolik, co je vás okolo ohně. A pro ty všechny sbírám bylinky, kdyby někdo z nich dostal v zimě kašel. Měsíc leden se zamračil. Takže já nosím tvým vnoučatům kašel. Babička se na měsíc leden nemračila. Kdybys nebyl mezi bratříčky, nebyl by sníh a vnoučata by nemohly sáňkovat, klouzačky by nebyly a sněhuláci by taky nebyly. Měsíčkové se chvíli radili, koho stařenka potěšila a koho ne, a shodli se. Všechny nás lidé mají rádi. Odměnili stařenku. Podejte můj blátivý pytlík na bylinky a my si taky něco dáme pro tvé vnuky. Tak se rozloučili. Měsíček Květen ještě vypustil na provázku výš sluníčko, aby babka cestou nenastydla. Když došla babička domů, vysypala na stůl z pytlíku 12 zlatých dukátů.
Každý z měsíců jí dal dukát na památku. Stařenka se zaradovala. Půjdeme s vnoučaty na pouť a nakoupíme, co by potřebovali a co by rádi. Tak vyšel o pouti z babičiny chalupy průvod dětí. Sousedka se divila, kam se vypravila všechna ta chasa. Děti se chlubily, že jdou na pouť a že jim babička nakoupí bodky i čepice, píšťalky, perníky, turecký med a okurky a ten nejmenší, že dostane houpacího koně. A babička prozradila sousedce, že to všechno zaplatí 12 měsíčků, aby bylo na světě lidem i dětem dobře. Sousedka se nejdřív divila. A pak se rozhodla. Když rozdávají, tak si tam jdu s pytlem taky. Neměla plátěný pytlíček jako na bylinky. Vzala si velký pytel, jako na brambory. Když došla k jeskyni, kde sedělo 12 měsíčků okolo ohně, hned spustila. Tak si jdu taky pro něco. Však mi zaplatíte, co mi který z vás nadělal škody. Leden mi dýchl na studánku, až zamrzla voda. Únor zafičel a vzal mi střechu z kozího chlívku. Březen mi rozmáčel louku, až se musela dělat stružky ve vodě, jak se rozplakali sněhuláci a pak jsem sušila boty. Květen mi přinesl mnoho práce na zahrádce. Plevel vyskočil mezi mrkví, červen mi dal do rukou hrábě. Pak si musela chvíli odpočinout, jak jí vyschlo z těch lamentací v puse. V září jsem vybírala brambory, až mě z toho bolel hřbet. A při trhání jablek jsem spadla z žebříku, samá škoda. To ale křičelo, že Říjen mi taky přinesl mnoho práce. Štípali jsem dříví na zimu. A v listopadu jsem musela schrabovat listí a líčit pastičky ve skladě, aby mi brambory nesežraly myši. A v prosinci, ach jemine, to bylo běhání a schání, než se všechno přichystalo na Vánoce. Nastavila pytel, aby jí měsíčkové připlatili něco na ty všechny škody. Každý z měsíců do pytle něco vpustil. Babka si libovala a chválila se za nápad, že se tam nahoru k jeskyni taky vypravila. Nelitovala kroků a teď má v pytli náklad, že ho sotva nese. Když však doma náklad vysypala, sypalo se z pytle kamení. No tohle, kolik těch balvanů mi uličníci naložili? Bylo jich právě 10. Babka si vzpomněla, že 2 měsíce vynechala, když odpočíval její jazyk. Pochválila sama sebe. Dobře, že jsem je vynechala. Oni mi naložili o 2 kamení míň. No a ty 2 měsíce, které lakotná babka vynechala v počítání všeho neštěstí a škod, jsou červenec a srpen. Měsíčkové červenec a srpen se na lidi usmívají a jejich dětem nadělili 2 měsíce volna. Proto mají děti prázdniny.